Ta bude koukat, to bude pro ní úplný šok. A co to má za smysl? Vy jste totiž prostě hříčka přírody. Dvojčata hadr. Co to má za smysl ukazovat mě cizičensky? No vidíte, není doma. Ale je, postavte se tady, já se schovám. Co je, ty nemáš klíče? Paní Vránová, pojďte sem. Představte se jí. Dobrý den, já jsem inženýr Králík. Co to děláš? Jsem Králík. Ježiš, to je hrozný. Takhle se střískat za bílýho dne, že se nestydíš. No dovolte. Děkuji vám, pane Pařízek, že jste ho přivedl. Totiž, paní Vránová, to vůbec není váš muž. Já vím, je to Králík. No. Z vás bude mít vaše paní taky radost. Tatínku. Hezký chlapeček, jak se jmenuje? Podívejte se, já nemám na vaše klukoviny čas. Co jsem vám říkal? Škoda, že to neviděl Prdlavka. Tak pojďte.